Ani o víkendu tým VIP zpráv nezahálí, aby vám přinesl nejčerstvější informace ze společnosti. Vítejte, dobrý večer. Idol mnoha dívek, herec Martin Kraus, oslavil 30. narozeniny. A protože je v jednom kole a na oslavu příliš času nemá, připravili jsme mu překvapení přímo na place během natáčení seriálu Cesty domů. Martin Kraus, Marie Rotrová, Miroslav Donutil nebo třeba italská herečka Ornella Muti dnes večer usednou v porotě České mis. My už teď máme v Karlínském divadle naší redaktorku Andreu Košťálovou, která o finálovém večeru ví úplně vše. Vodu bere většina z nás jako naprostou samozřejmost. Něco, co tady vždycky je, když máme žízeň nebo když se potřebujeme osvěžit. Stále ale na zemi existuje spousta míst, kde je voda nedostatkovým zbožím. A to si uvědomují i naše známé tváře. Zpěvačka Tina Turner oblékne ve svých 73 letech svatební šaty. Své ano řekne hudebnímu manažerovi Erwinu Bachovi. A co dalšího dnes přinesl svět slavných? A teď vám ukážeme, že být chotí následníka britského trůnu, která navíc nosí v bříšku dalšího následníka trůnu, není žádný med. Pokud jste si mysleli, že vévodkyně Kate bude v 5. měsíci těhotenství více odpočívat, tak to jste na omylu. Počáteční nevolnosti jsou zřejmě ty tam, a tak Catherine vyrazila do terénu. A to doslova. Ač byla pořádná zima, vydala se se skauty do přírody. Business Woman. To je nová kolekce jednoho z nejvýraznějších českých módních návrhářů Josefa Klíra. Ve VIP zprávách jste mohli exkluzivně vidět focení některých z jeho modelů. My vám teď ukážeme nejen všechny modely, ale zavedeme vás i do zákulisí příprav. Sobotní VIP zprávy končí. Na Prima Family se dnes večer rozhodne o nové české královně krásy, tak si slavnostní finále určitě nenechte ujít. Začíná už za malou chvíli. Za celý tým se s vámi loučí Ivana Gotová. Zítra se na vás opět těším. Na viděnou. Krásný večer.